kluci, teď je asi ten nejvyšší, nejideálnější čas si říct, co teď aktuálně u vás probíhá, respektive co vás třeba čeká ještě do konce roku. A tak my dojíždíme vlastně vánoční tour, který jedeme celý prosinec, a takový ten jakoby hlavní asi bod je ten pražský koncert, který hrajeme 17.12. v Lucerna Music Baru. Bude to obří mejdan, všichni jste zvaný. A celý to vlastně zakončíme 21. prosince, 3 dny před Vánocema, doma v Ústí nad Labem, v klubu Doma. Takže tam budeme doma. Já moc krát děkuju klukům z UDG za návštěvu. Pozdravujte zbytek. Děkujeme za pozvání. Ať v pořádku a co nejlíp doklepete vaše turné a uvidíme se v příštím roce někde na pódiích a pod pódiem. Pojďme mu zatleskat.